Vážení pánové, drazí kolegové, je mi velkým potěšením, že vás jménem politologického klubu můžu přivítat na naší první debatě v tomto akademickém roce. Naším tématem je česká zahraniční politika, ale ještě než předám slovo moderátorovi, tak mi dovolte pár slov o politologickém klubu. Jsme studentská samospráva, působící na Institutu politologických studií Fakulty sociálních věd Univerzity Karlovy a naším primárním cílem je zpestřit a zjednodušit život studentům s prostředkováváním těchto akademických debat, které jsou určeny i pro širokou veřejnost a společenských akcí, jak méně či více formálních. Pokud jste nás ještě neznali, tak nás určitě můžete sledovat na sociálních sítích a nenechat si naše akce ujít. Já děkuji našim vzácným hostům, že jste na nás dnes udělali čas. Děkuji vám, divákům, že jste dorazili a děkuji také moderátorovi dnešní debaty, jímž je doktor Ondřej Wittrich z Institutu politologických studií a jemu předávám slovo. Děkuji. Dámy a pánové, tak velmi děkuji, že jste přišli. Rád bych poděkoval předem i našim hostům. My jsou tři ministři, současníci bývalých zahraničních věcí i jiného obrany. Třeba já je představím po pořadě, po mé pravé ruce, ta prezentace asi pojede, předseda zahraničního výboru poslanecké sněmovny České republiky Karel Schwarzenberg. Ve středu ministr zahraničních věcí České republiky Lubomír Zaurálek. Celá pravo asi případné, že se v úvodu bývalý ministr zahraničních věcí a obrany. Čistě organizačně na debatu máme celou hodinu a půl po dohodě spolupráci s kolegy z politologického kruhu. Jsme se domluvili tak, že ta debata bude strukturovaná do několika okruhů. V každém tom okruhu vystoupí naši hosté a posléze otevřeme debatu i směrem k vám, k publiku. Pozbíráme pár dotazů a doufáme, že se dostáváme odpovědi. Ty okruhy budou následující. Nejprve po takové krátké rozcvičce anketní. Prvním velkým okruhem budou ambice české zahraniční politiky, ambice České republiky jako menšího, jako malého menšího státu v mezinárodní politice. Dalším tématem bude odkaz Václava Havla, odraz zahraniční politice, jak s ním tvořivě lze či nelze pracovat. Potom Evropská unie, Evropa, dotkneme se i aktuální témat jako referendum v Katalánsku či evropské referendum o Brexitu. A potom další témata Rusko a Blízký východ. Ta první anketní otázka na naše hosty je, co vidíte, když se ohlédnete zpět téměř tři desetiletí demokratické státnosti a zpět, co vnímáte jako největší úspěch, co vnímáte jako neúspěch, co vnímáte jako nesplněný úkol české zahraniční politiky. Já si dovolím začít v pořadě po mé pravé ruce Karel Schwarzenberg. Myslím, že největší úspěch naší zahraniční politiky je popravdě řečeno hned na začátku. Pomohli k tomu důvodného okolnosti. Václav Havel teda osvěděl celý svět, to je jedna věc. A měl tedy jako ještě československého ministra zahraničí Jiřího Dienstbiera, který je všechny ze mnoho národů s tím sdílel. A teda byla nastavena česká zahraniční, československá a posledně podvolená česká zahraniční politika. Tím úhazem na ochranu lidských práv po té světě. To popravdě přičeno by samozřejmě i
problémy, celoživotní zážitků, jak Havra, tak Výzpíra, starými režimy, viděli důležitost organických práv. Ale mimo jiné, to byla jedinečná možnost. Českou, a ještě československou zahraniční politiku udělat viditelnou prostředí. Jak pan Dietrich právě řekl, my jsme opravdu menší země, je spousta velkoměst na světě, ty jsou větší než obyvatelstvo, než celá Česká republika. A tudíž není lehké kovatit. Menší státy potom zvolili, tak jako úmysl, že musí najít svou niku, tržní niku. Já vám dám několik příkladů. Nohové se specializují na postřehování různých konfliktů, mezinárodních nebo během občanských válek. Švýcarsko díky taky svým skvělým hotelům, některých výborných hotelů jsou schovaný v horách, poskytuje útočiště na nejrůznější diskrétní setkání, kde největší protivníci se setkají tam v klidu a chránění můžou jednat a hraje v tom velikou roli. My jsme teda naši lidská hlava, což po krátké době bylo docela uznáno mezinárodně. Ty Češi jsou ti, kteří chrání lidská hlava. Pomohla tomu samozřejmě taky autorita Václava Havla. A to byl největší náš úspěch. Později se bohužel trošku toto stanovisko rozměnilo, abyste přátelsky řekl, a byla stanovena priorita ekonomické diplomacie. Za prvé to falešní víra, nebo mezinárodní ekonomická diplomacie znamená, že využíváte ekonomické prostředky po zahraniční politiku. Například, když Ruská federace dodává plyn za různé ceny různým státům, podle toho, že státy státem nebo ne a podobně. Nebo americká zahraniční politika, která například taky používá embarga a tak dále. To je ekonomická diplomacie. Tady se to ujalo, tento výraz pro něco úplně jiného, a totiž podporu našeho obchodu, podporu našeho hospodářství. Je to sice taky úkol zahraniční politiky, ale vlastně je by to bylo úkol obchodní politiky. Počínali s panem prezidentem, to bylo stanoveno jako velký úkol na hlavní úkol české diplomacie. Tím trošku to úvodní směřování vymizelo v některých státech. Jsme se to úplně vzali a tudíž jedinačnost české zahraniční politiky tímto vymizela. Ale měli jsme s tím ohromný úspěch a doufám, že tento směr budeme zase silněji zastupovat. Témat z několika těch navazujících okruhů, než dám slovo panu ministrovi, já bych se vás ještě přece zeptal na ten nesplněný úkol, jestli vidíte nějaký pro českou zahraniční politiku. Myslím, tady zpívá klasická zahraniční politika s evropskou politikou, tady je těžko nalézt mezi nimi. Dostat patřičné místo pro nás v rámci evropské politiky. Opravdě řečeno, Česká republika nemá stejnou váhu, nemá stejný vliv jako srovnatelně veliké státy jako Dánsko, Švédsko, Belgie, a dokonce Rusko. A to je nesplněný úkol. Tady jsme vnitropolitických důvodů chodili jako kotouři kolem horké kaše a tudíž jsme se dostali tak trochu na okraj Evropské unie. Nemáme ten vliv a nemáme tolik personálu v Evropské unii, jako bychom měli mít, bychom měli patřičnou váhu. V rámci dobré odpoledne a jsem rád, že se mohu zúčastnit této debaty a jsem rád, že jsem tady s Alexandrem Bondrou a s Karlem Schwarzenbergem, protože to slibuje, že to bude zajímavá debata.
A odpovím na tu otázku pravděpodobně trochu jinak než Karel Schwarzenberg, protože já si myslím, že ta pozice České republiky je něco lepší, než tady zaznělo v jeho vystoupení. Já jsem velice rád například, že se nám podařilo v tomto období zahájit strategický dialog s Německem. To si přiznám hodně považuji, protože když jsem začínal a zajel do Berlína a mluvil s Frank-Walterem Steinmeierem, tak by říkal, no Angela ty velici nemá ráda, to bude velmi těžké, my to s nikým jiným nemáme a přesvědčit ji, to je taktický úkol. No a to, že nakonec to dopadlo, že Angela Merkelová souhlasila a že jsme vlastně jako první země zahájili strategický dialog s Německem, což byla věc, která se nám nesmírně vyplatila, mohl bych mluvit o těch konkrétních situacích, kdy se ukázalo, jaký to má smysl, právě když přijdou krize, tak to si myslím, že je velká věc a samozřejmě, že na to koukali ostatní země, co se nám to vlastně povedlo, bylo to něco nebývalého. Stejně tak máme strategický dialog s Francií, což mě připadá stejně zajímavé, protože z Francie je také velice důležitý partner a bude právě pro ta jednání, která nás čekají a doufám, že příští vláda ten strategický dialog s Francií povede dále, protože já nepochybuji o tom, že Macronova Francie se bude snažit být významným hráčem v tom budoucím tváření Evropy. Takže mohl bych mluvit o tom, že Česká republika dnes je předsednickou zemí ECOSOCu, což je třetí nejvýznamnější orgán Organizace spojených národů, který se zabývá ekonomickými a sociálními věcmi, což si myslím, že je mimořádně významná pozice, která nám dává velké možnosti dokonce na globální úrovni v současném světě. Já jenom zmíním, že v současné době předsedám výboru ministrů Rady Evropy, právě kvůli tomu jdu do Štrasburku teď v pondělí, takže česká diplomacie má velké možnosti dělat politiku a dokonce si myslím, že to není jenom těmi funkcemi. Já bych mohl vzpomínat na celou řadu, vím, že když začínalo holandské předsednictví, tak Bert Koenders přijel do Prahy a říká mi, tak kam jinam mám jet při začátku předsednictví, když to Prahy. To je to místo, kde musím veškerou debatu začít. A to samé mi teď řekl Boris Johnson, když před týdnem dorazil do Prahy, teda ne poprvé, tak mi říká, kam jedu na první místo, všimni si toho. První místo, kam vyrážím teď je Praha, jako tady začínám. A já to říkám, protože si myslím, že to nejsou jenom taková slova. Praha je vnímána jako místo dialogu, jako místo, kde se dá vést debata. Když se prostě vyráží do tohoto regionu, tak jsme chápáni jako země, se kterou se dá mluvit, která dokáže poslouchat a která je místem, které i se umožňuje lépe pochopit to, co se tady v tomto regionu děje. Tak to je to, co já beru jako pozici, kterou možná ani není moc vidět, ale to už je uděl diplomacie, protože diplomacie není celá viditelná. Ale mně tohle připadá, že je pořád veliká šance. My tu pozici prostě máme. A v tom podle mě spočívá i to, co mi připadá nenaplněné a nesplněné, když ta druhá otázka byla, co se vydaří. Já si pořád myslím, že naše možnosti v zahraniční politice a diplomacii jsou daleko větší, než se všeobecně ví. A že je to něco, co zdaleka nejsme schopni využít. Chápete, ta Evropská unie může být daleko více naše. Jako záleží na tom, kolik lidí budeme schopni do toho zapojit. A kolik lidí vlastně možná, bych řekl, i vás v budoucnu budou připraveni a schopni dělat také třeba, nevím, ekonomickou diplomaci, zahraniční diplomaci obecně. Jako kolik lidí se do toho bude chtít pustit. Já stále vidím v Evropě obrovskou tendenci k izolaci mezi jednotlivými zeměmi. Tu tendenci nemáme jenom my nebo Britové. Tu mají dokonce podle mě i Rakušané a řadu dalších zemí, kde byste to ani nečekali. Ta tendence vytvářet bariéry a hranice, jako ta je permanentně se to vrací. A mně připadá, že role diplomacie je právě ta odpovědnost v tom budování vztahu, které se potom v situaci krizí mohou nesmírně hodit. Takhle já chápu diplomacii a připadá mi, že je nás jako kdyby stále málo. Kdo se tomu věnujeme? Té komunikaci s ostatními. Jako to má obrovskou cenu. A bojování s tím, s těmi tendencemi, uzavírat se do sebe. A když třeba máte takového partnera jako Německo, tak to je třeba, abyste s ním mluvili na nejrůznějších úrovních, nejenom na té ekonomické. Jako říct jim o tom, co si o věcech myslíme. Na nejrůznějších akcích. Možná byste se někdy divili, že ty země o to mají zájem. Jako a zájem o někoho, kdo přijede a řekne jim něco, co jim řekne něco o nich samých. Věřte mi, že jsou tam posluchači, kteří o to velice stojí. Problém je spíš, že nikdo nepřijede. To je má zkušenost. Potřebujeme ty, kteří jsou toho dialogu schopni. Takže je to prostor daleko větší, než si myslíme, a záleží na nás.
To je stále nedůležitá příležitost. Pro mě Evropa, Evropská unie je nedůležitá příležitost. Kapitán, nestačí říct si, tohle se mi nelíbí, být nespokojený, ale vstoupit do toho prostoru a snažit se ho měnit. My tam potřebujeme, aby se věci měnily. A potřebujeme, abychom se v tom angažovali. Nejenom v nějakých vystoupeních tady v Praze, ale přímo tady v tom prostoru. Budovat vztahy, cítit odpovědnost za ty vztahy a pomocí těch vztahů se snažit věci měnit. V Evropě kolem sebe. To je dluh, ten cítím stále. Takže já vidím tu šanci, myslím si, že máme pozici velmi slušnou a jde o to, co s tím uděláme. Tak, mohu, jo. Hezké dobré odpoledne. Já si teda především považuji toho pozvání, že protože já na rozdíl těchto dvou pánů, které samozřejmě velmi dobře znám, tak mě tady na těch billboardech teď neuvidíte, i když je pekelně málo proti Vilím doma, protože já nechajliduji, jsem ale stále věrný pes ODSa. Dokonce vedu litoměřickou oblastní organizaci, tam furt vládneme a máme lidi rádi. Ale zahraniční politikou se samozřejmě zajímám, protože tedy jsem nemohl odmítnout toto pozvání, tak jsem musel dát dneska valesním studentům na Albertově a dobelhal jsem se se svým artrotickým kolenem až tady na právnickou fakultu k té otázce. Já bych řekl takhle, děkuji Karlu Schwarzenbergovi za to, že ocenil tady ty výsledky těch začátcích, protože celkem skromně považuji, že to bylo vlastně období, kdy jsem se skutečně na tom mohl plnou parou podílet a nejenom já, ale vlastně i my Češi jsme měli nějaký projekt, bylo to takové výjimečné období, jsme se vyhřívali prostě na tom slunci, možná až nezaslouženě, prostě se boxovali jako ve vyšší a váhové kategorii, než by si vlastně velikost a síla té země zasloužila, bylo to vlivem toho příběhu revoluce, který okouzlil svět, vlivem samozřejmě Václava Havla, který okouzlil jako osobnost. Já si vzpomínám, a to skutečně byla mimořádná éra, celá ta první půlka 90. let. Měl jsem tehdy možnost se podílet vlastně zejména s rozpadem pak Československa, jsem psal tu první zahraničně politickou koncepci České republiky. Pomáhal mi tehdy u toho takový mladík, mladší než já, šéf zahraničního výboru té sněmovny, ještě když se to rozpadlo, Petr Nečas, jo. I chytrý mladý klub tehdy. Ale já jsem měl ten hlavní vlastně můj text. A já jsem to tehdy, když jsem to jakoby obhajoval, tak jsem dával takový příměr, aby jsme tady v té naší české kotlině, to už bylo jasný, že jsme menší, že jo, jen 15 ale 10 milionů, tak pokud ta naše domácí hostina má být nějakým způsobem jako dobrá, jo, klidu, stabilní, s nějakým výhledem do budoucnosti, tak my jsme samozřejmě země, která úplně solo to hrát nemůže. Že? To je daný ekonomicky, my prostě tady nemáme banky, kde by si všichni ukládali peníze jako ve Švýcarsku, ani už tam to tak nefunguje, my spíš potřebujeme umístěvat naše zboží ven. My tady nemáme tak vysoký národní sebevědomí, jako třeba mají Angličani dneska, když si obhajují svoje rozhodnutí s Brexitem. A nepochybně to přežijou jako úspěšnější, myslím, než ta opuštěná Evropa. Ale my prostě závisíme na těch vztazích. Prostě pro menší zemi našeho rozměru je vlastně ta zahraniční politika fakt důležitá v tom smyslu ukotvení. A aby ta hostina byla klidu, tak to musí být stůl, jo, na kterém se ta hostina bude odehrávat, který má tři nohy. Že? Dvě nohy nestačí, jedna už vůbec ne, to je velmi nestabilní. A tehdy jsme to formulovali tak, že jeden ten stůl je, jedna ta noha toho stolu je atlantická, jo, čili vztah k NATO, k Americe, jsme tady bouchali na dveře, že aby nás tam vůbec vzali. Druhá noha evropská kotva a třetí středoevropská kotva, což teda přiší úctě ke Slovensku, kde to jsme zvládli, že rozdělení, a Rakousku, tak klíčové země jsou, bych řekl, Německo, Polsko a to stejně důležitý, když nejsou stejně velký. A v tomto ohledu, myslím, se nám to jako podařilo. Opravdu, dneska to není jednoduchý, protože všechny ty nohy jsou trochu vyvyklané. Budeme se ještě asi o tom povídat, že ta Evropská unie prochází krizí, to je možná hlubší, než si připouští. Nevíme, do jaké míry budou Američané ochotni dál
ručit za světovou bezpečnost dlouhodobého hlediska. A jsme svědky toho, že by málo chápe takový tento evropské pokrovkářství, třeba stávající priority v Polsku nebo v Maďarsku. Čili tady bych řekl, ten úkol je, jako by se k tomu neotočit zády, ne, prostě nejednat zkratkovitě a jako tu nohu nevyhodit, protože v tu chvíli stůl je absolutně destabilizován. A to byly tři, řekněme, strategické priority v podobou těch nohou toho stolu. A pak jsme ještě měli tři tematické priority, jo, vždycky raz, dva, tři, nemá se udávat za pátý, za šestnáctý, to je takový český zvuk, jo, americký, za prvý, za druhý, za třetí. Tak tematicky pro nás je životně důležitý mít otevřený trh, protože 80% našeho HDP je generováno exportem. Jo, čili jakmile se zavřou trhy, pocítíme to všichni. Za druhý, přeci jenom republika, jak 1918, tak 1989 vznikala prostě v nějakých hodnotových základech, čili ta lidská práva je, myslím, něco, na co nemůžeme rezignovat a měli bychom to hájit. A manévrovat mezi jedna dvě, že není jako jedno nebo druhý, to prostě může být jenom oboje. A třetí, protože nejsme příliš velký, to tady jakoby padlo, je nějaká ta naše image, jako musíme něco udělat pro to, aby si nás všichni všimli. Protože oni si nás, my jsme tehdy začátkem 90. let tak těšili z toho osvůdění díky revoluce, ale to je dávno pryč. No, dneska není téma. Ono je to dobře, protože jako, mohlo by být ještě horší scénář, že si nás vůbec, že si nás všímají, protože jsme zdrojem problému. Ale pokud teda byla ta otázka, kde to cítím prostě nedodělek, tak já bych neřekl nedodělek, já bych řekl, že poslední léta, kromě teda těch destabilizovaných nohou v tom strategickém směřování, všechny tři jsou, musíme o ně pečovat, tak v těch tematických bych řekl, ta ekonomická diplomacie je důležitá, abych vůbec nepohrdal, tak jako tady trošku zaznělo, jsem z Karla Schwarzenberga, že to jako není důležitý, je to důležitý, je to 80% našeho národního bohatství. Tak ale myslím si, že taháme za krátký konec těch lidských práv. I tam, kde bychom na to stačili, nemusíme si prostě plást Čínu, to je prostě třeba velký sousto, ale jsou ty menší země, kde jsme nějakou tradici měli, kde se jim bohužel opustili. A kde je, bych řekl, úplně největší problém je ta image. Vlastně jsem, přestože je to lokalce v centru Evropy, v srdci, tak se skoro dneska nikdo nejezdí. Image Hradu je prostě ostuda jedna velká. A tohle, jako my řešíme na to vlastně tak trošku, že vlastně ono, o nic nejde, jo. Je to imidžová záležitost, jo, v tomhle smyslu. Není to prostě ještě jakoby zhroucení té podstaty, kterou jsme tady vytvořili, jo, jenom to smrdí, jako, ale ještě to není změný. Ale myslím si, že tady nás čeká jako dost práce a podle toho si myslím, že vláda teda jako vůbec nic nedělá. Já děkuji za první kolo odpovědí. Já bych se rovnou posunul k Havlovskému odkazu, jedovému odkazu Václava Havla, který zazněl tady už. Na počátku funkčního období této vlády proběhla jistá debata o tomto fundamentu lidských práv, o tom, jak je interpretovat. Možná ta debata byla s obou stranou zúžená na lidská práva, spíš než nějaký širší ideový odkaz Václava Havla péči společenství, přijetí odpovědnosti, byť politické strany, které všechny hovoří o odpovědnosti alespoň předvolebních kampaních. Nicméně, ta moje otázka míří tomu, jak na pozadí tohoto normativního fundamentu české zahraniční politiky, který má prostě nějakou historickou genezi, lze nahlížet takové téma, jako jsou vztahy, které dneska budujeme s Čínskou lidovou republikou. Jak je soustažnit třeba s dávkami zbraní autoritářským režimům v Saúdské Arábii nebo Egyptu? A jestli s tím ideovým odkazem Václava Havla lze vlastně do budoucna tvořivě pracovat, třeba i nějakým způsobem jinak, nějakým způsobem znovu promýšlet, než jak byl vlastně možná až jako příliš pevně zvěstněný
nějakém teda minulém období, nemyslím nějaké konkrétní funkční období nějaké vlády, ale obecně v poslední době. A tady bych se teda obrátil asi v první řadě na pana ministra, a to samozřejmě dal slovo i ostatním. Já potřebuji to, co tady padlo, že vlastně postava Václava Havla byla taková lafeta, nebo jak to nazvat, na které se ta země strašně zvedla. A dokonce nás to všechny zvedlo, kteří se zrovna nacházeli kolem. Já jsem to vlastně sám zažil na vlastní kůži, když jsem později přijel do Spojených států, nebo kamkoliv ve chvíli, kdy vás vnímali jako někoho, kdo přijíždí, nebo je v kontaktu s Václavem Havlem, nebo dokonce jsem někam přijel letadlem, o kterém říkali, že patří Václavu Havlovi, kde si to letadlo omylem vykládali, že je jeho, a já jsem přijel do těch pokládali za součást toho kmene, jako to bylo na severu Afriky. Takže různým způsobem člověk zažíval to, jak se mu otevírali dveře jenom proto, že byl spojen s jménem Václava Havla. Takže v tomto byla ta šťastná doba, jak to Saša Vondra naznačoval, ve které on díky tomu, jakou figurou se stal, skutečně světového formátu, tak vlastně pomáhal celé České republice. A to jsem zažil na vlastní kůži a to člověk za to musí cítit jakousi vděčnost, ale chybě v tom, že ona je v tom skryta taky zároveň určitá zrada. Ono to působilo, že to je strašně snadné. Takže vlastně najednou vy se můžete stát přes noc skoro mávnutím proutku figurou, kterou jako kdyby zná celý svět, poslouchá všechno, co řeknete. A mně skoro připadalo, že v tom byla skryta taková trochu v něčem nešťastná lekce, že to vypadalo všechno příliš snadno. Dokonce i pro Českou republiku to najednou bylo příliš snadná. Dokonce i ta zahraniční politika byla o to lehčí. Protože když jste někam přijel s Václavem Havlem, třeba, já nevím, já jsem byl na summitu 97 v Madridu, kde jsem byl poslán jako rukojmí, jako opoziční poslanec, se tady to pamatuje, jako opoziční poslanec sociální demokracie, aby někdo byl u toho také z opozice, tak jsem tam byl jako rukojmí, byl tam tedy pan Želeněc a další, takže jsem se toho účastnil. A samozřejmě ta delegace a její lesk byl daný tou figurou, která tomu byla. Tehdy tam byl taky Tony Blair, že byl tam Jacques Chirac, si pamatuju, to byla jiná epocha, ty 97. léta, s úplně jinou sebejistotou západu, než třeba je dnes. A takže já si to dobře pamatuju a cítím to a vím, jak nás to nadnášelo, ale přiznám se, někdy tam už jsem tušil, že tohle bude do času, protože to bylo takové trochu nezasloužené. Trochu jsme byli zbíženi jako kdyby víc, než jsme si skoro zasloužili, protože se to hodilo do příběhu, který se dobře vyprávěl. A já vlastně někdy, myslím, že jsem už tehdy tušil, že budeme po odchodu Václava Havla musit začít pracovat znova. Také proto, protože vy jste řekl, jak na to tvořivě navazovat. A to je vůbec nesnadné. Víte, tvořivě navazovat na někoho, to se dobře řekne, ale je to velmi těžké to dělat, aby člověk nebyl jenom epigonem. Třeba vy můžete navázat tehdy, pokud se na to podíváte třeba i kriticky. Když se dokážete přenést přes ten nimbus, který ten dotyčný měl, a podívat se třeba na to, že vlastně i to, co tehdy on dělal, tak nebylo vždycky úplně to. Dneska to prostě nesnese kritiku, nebo to snese kritiku. Mám na mysli třeba Irák, mám na mysli angažma, tehdy možná to byl, myslím, už končící prezident, nevím, jak si to přesně vybavuju, ale končící prezident, který se stal součástí těch zemí, kteří se tady stali tou koalicí ochotných, která pomáhala a hlásila se k tomu, aby se podpořili Spojené státy v akci vůči Iráku, k té druhé, ne k té první, že válce Iráku. A to byla samozřejmě fatální věc. A to byla nešťastná část historie Západu. Já si pamatuju, jak tehdy skvělé mysli byly umlčovány, mohl bych je tady jmenovat, kterým se říkalo, vy jste zmeškali svou možnost mlčet, když se ozvali jako Tony Judd a jiní, tak se jim zavírali pusy. Kapita, tehdy jsme nebyli na správné straně barikády. A Václav Havel bohužel také tehdy nebyl na správné straně. A mohl bych jmenovat další a další kauzy, kdy vlastně to není prostě tak, že když máte velkou figuru, dokonce vám strašně pomáhá, takže ten dotyčný se nemýlí. A že dokonce nedělá chyby, které se z pohledu časy zdají být docela osudové. Ta druhá válka v Iráku, přátelé, byla osudová. Jako ta byla osudová z celé řady důvodů. Úplně přeskupila dneska celý ten region způsobem, se kterým si to dnes nevíme rady. O tom bychom tady dali dlouho mluvit, jak do dneska vlastně sklízíme plody něčeho, co bylo nešťastné. Jako kde jsou tedy ty chemické zbraně, nebo ty zbraně, o kterých se mluvilo, že tam někde jsou. To byla veřejná lež, že, která se trpěla prostě proto, protože se to hodilo. Jako rozumíte, my, kteří se tváříme, že jsme nosili tedy určitých hodnot, tak tady se vlastně selhalo. A to, i když jste velká figura,
I když jste velká figura, která požívá, tak to neznamená, že jste nedotknutelní a že nejste bez kritik a že se nepouštíte chyby. Takže jestli chcete skutečně mluvit o kritickém vztahu, tak se prostě musíme bavit také o to, že není tak jednoduché navazovat na to, když je někdo politicky tvořivý. Václav Havel byl politicky tvořivý v řadě kroků ve svém životě a zaplať pánu za to, že jsme ho, a že takový byl a že nám pomohl. Historicky, v důležitých okamžicích. Stejně jako Tomáš Masaryk byla tvořivá politická figura. Ale navazovat na tu tvořivost se vlastně není jednoduchá věc. A není jednoduchá na ní navazovat dneska. Já říkám, že dneska bychom to strašně potřebovali, protože si myslím, že dneska my žijeme v době, která má zase obrovskou dynamiku, je přelomová a mně připadá, že je velice důležité, jak se zítra bude Česká republika chovat. Jako protože já mám prostě pocit, že dneska se vydáme buď po cestě úpadku, ale ne z důvodu toho, že bychom opustili demokracii, protože já si myslím, že není ohroženo naše spočívání v Evropě, v Alianci. Já v tom nevidím žádnou alternativu, pokud někdo ano, ať to řekne, je to připadá nesmyslné. Otázka je, jestli budeme skutečně plně na svých nohách stojící zemí právě v rámci tohoto společenství. Protože to, co se bude dít teď, po všech těch volbách roku 2017, to bude docela zásadní debata o tom, čím Evropa bude. A my budeme rozhodovat o tom, jakou roli v tom budeme hrát. Takže já dneska jezdím po celé zemi a se tady na to nemám a nechci si tady oslovovat větší prostor. Ale já si prostě myslím, že ano, Václav Havel, já sám jsem ten, který mu osobně vděčí za to, jak se mi lecky dobře jednalo. Ale přesto si myslím, že ten dnešek, to je věc, kdy musíme ty věci promýšlet znova. Dokonce i ta otázka lidských práv se dneska dostala do jiné podoby. Přece často slyšíte, že se lidská práva pro mnohé stála takovým tou hulkou, kterou ten Západ držel nad těmi ostatními. Jako a dneska není těžké o nich mluvit, nebýt mentorem, nebýt kazatelem a říct, že chtít někomu opravdu pomoci z těch, kteří někde trpí v chatrčí, tam, kde opravdu jsou omezována lidská práva, a nejenom občanská, ale také sociální, životního prostředí, to je to, co my jsme se snažili teď v průběhu poslední doby právě rozšířit. Že v řadě zemí se občanská práva ani nedojde, protože nejsou dodržována úplně základní práva, ve kterých jde o život v té oblasti sociální a životního prostředí. Že tohle jsou, a dokázat se skutečně zastat těch lidí a nebýt pouhým mentorem, to je podle mě, my se musíme dokonce podle mě nově učit zacházet i s těmi lidskými právy. Jako tohle je ta tvořivá metoda, jak zůstat věrný tomu, co nám patří, protože kdyby nebylo lidských práv, tak je pravda, že bychom tady ani neseděli a ani bychom nedebatovali. To je prostě fakt. Země jako Česká republika, aby v této zemi, bez toho, že by nebylo něco, bez toho, že by neexistovaly tyto hodnoty, tak bychom tady skutečně dnes nebyli. Ale druhá věc je zacházet s nimi skutečně tvořivě, jak tady bylo řečeno, nebýt pouze epigonem a dokázat reagovat na to, jak se ten svět změnil a nebýt mentorem, to je docela těžký úkol. Takže a tohle se naučit, já si myslím, že není pravda, že jsme se v tom vytratili a že v tom vláda nic nedělá. Jako ten svět se skutečně změnil a naučit se v tom hledat způsob, jak být odpovědnost za vztahy, které máme, dokázat těch vztazích říkat ano i ne, a vědět, kdy je to netřeba říci. A nebýt to jenom jako hulku, kterou používám účelově, když se mi to hodí. To je něco, přátelé, co se můžeme učit zrovna teď v Evropě. Na každé krizi, která se tady projeví, ať je to Katalánsko, nebo ať je to Ukrajina, všude, jako tady všude si můžeme ověřovat, do jaké míry jsme efektivní a do jaké míry jenom mentorujeme. Nebo migrační krize, to je další takový příklad. Jako učit se tomu, abychom dokázali zacházet s lidskými právy, protože chápete, diplomacie to je to, že máte odpovědnost za budování vztahu a chcete se vyhnout válce. Jsou chvíle, kdy vlastně už nemá cenu budovat vztahy a už prostě končí slova. Ale doufám, že to nám v této chvíli snad ještě nehrozí. Dokonce si myslím, že to ani neplatí, ani dokonce v případě Severní Koreje. Protože si nebudu představit, že tam od těch slov přejdeme k válce. Jako, kdybyste o tom debatovali, tak zjistíme, že to také nelze. Takže naučit se zacházet s tematikou lidských práv. Já jsem byl třeba v Severní Koreji, tam jsem uvažoval, jak tam mluvit o lidských právech. To není jednoduché. Dali by tam prostor v Pyongyangu, tak jsem tam začal tím, že jsem řekl, tak snad bychom se mohli zhodnout na tom, že není nikde na této země kvůli dovoleno mučit a týrat lidské bytosti. Bez ohledu na to, jestli máme čučke nebo demokraticky liberální společnost, mohli bychom začít tím, že nikde není dovoleno týrat, mučit lidské bytosti. A není možné to zakrýt žádnou nálepkou. To vám říkám jenom, jak jsem se pokoušel oslovit zřejmě marně to zhromáždění, které mi tam dali k dispozici, abych oslovil. Takže všude se mi připadá, že je třeba hledat ten způsob, kterým vy se snažíte oslovit publikum, které někdy není jednoduché oslovit. To je ten úkol, já se k němu hlásím, ale tvrdím, že není jednoduchý. A že v minulosti jsme často byli kazateli a mentory, a dneska dokonce i tady v Evropě vidím často mentory a kazateli kolem sebe.
Já když se s nimi o tom bavím, protože nejlepší se s nimi o tom bavit napřímo, tak jim říkám, k čemu jste tímhle kázáním přispěli. Vy dobře víte, že například, že všichni tady v těch zemích jsme součástí nějaké politiky. My se snažíme získat podporu lidí, musíme reagovat na jejich názory a musíme se snažit dodat politická řešení. A Evropa se nepohne dopředu, ne když budeme budovat nové instituce, že jo, evropského ministra financí a podobně, jak říká Macron, ty velké děje. A když se naučíme vrtat a hledat ty těžké kompromisy dole, ty konkrétní věci, jako je Austin Workers Directive, jako je prostě řešení těch konkrétních věcí, které si musíme vyjasnit mezi sebou. To je ta práce, o které jsem mluvil. To je ta práce, která nás čeká. Takže lidská práva ano, ale ne mentorství a kazatelství. To se používá jako falešná hůlka na někoho, když je to potřeba. Děkuji a teď pojďme slovo našim dalším řečníkům. Nikdo tady netvrdil, že máme lidi poučovat. Máme lidi právě pomáhat. Mentory jsme nikdy nebyli, kdyby jsme na to taky dostatečná pravda. To je pomáhat. A pomáhat těm lidem, kteří jsou utlačováni. To je zásadní věc. Tady je spoustu práce konkrétně. Já jsem předtím, když jsem mluvil, jsem opomněl něco říct. Ano, českou zahraniční politiku je to zebát za Pavel a Jiří Dýmský, ale jsem teda blízko tomu vývoju. Musím říct, že nejpěrně na to pracovat právě do toho, který by teda zahraniční debatce Václava Havla a posledně by na ministerstvu zahraničí. Já to uznávám, že to bude jako velké míry jeho zásluhy. A teď, když já bych to něco řekl, já nepopodobuju vědávání do politiku, která podpívá našemu sportu, našemu průmyslu a tak dále. Jenom jsem říkal, že to trošku patří do jiné kategorie, jsem říkal do obchodní politiky a neměla by to být hlavní náplň zahraniční politiky. Prostě to je, kde by to má být umístěn, s jakými prostředky se to má povádět, to je jen detailní otázka. Teď ty klíčové otázky, které se tady zmíněla, naše postavení k Evropě. Myslím, že to je strašně zanedbáváno. Zahraničí a politikou jste veští jako duch a duchka na to, že biografii kardinála Richelieu, že silné státy tvoří vnitřní politiku pod vlivem zahraniční politiky, slabé státy tvoří zahraniční politiku pod vlivem vnitřní politiky. A my jsme naši evropskou politiku především podmínili vnitřní politiku. Místo, aby jsme cílevědomě mluvili o tom, že musíme být vždy při rozhodování, že musíme být jako taky se píšníme, že jsme sociální, že musíme být ve středu evropské politiky, že se tě rozhodní koná, tak jsme se tomu vyhýbali. Pokud pan premiér tady není, já jsem považoval jeho vyhlášení, že bychom měli být pozorovatelé, ale velice nešťastné. Pozorovatel nemá co říkat, to tam může jenom večet a čumět. My musíme být u stolu a jednat. A k tomu je mi líto, je bezpodmínečně nutné, že si musíme uvědomit, ačkoliv se to čeká. Velice nepopulární, že budeme asi muset přijmout takového. Je mi líto, ale rozhodně se stává rozhodující místo v rámci Evropského unie. A my, já nechci, aby naše země dělala okraj. Já chci, abychom byli ve středu, abychom byli vždy u jednacího stolu. To je pro mě nejdůležitější úkol příští vlády, aby se zahodila ty obavy, které tady a více demokratické výsledky. A uvědomujeme se, co je naše budoucnost, co je to nejdůležitější škola v budoucnosti a podle toho jedná. Chci jenom reagovat na to, že vlastně my děláme politiku, která se odvozuje z té země, místo abychom dělali
Já jsem si vzpomněl, když to Karel Schwarzenberg říkal na rozhovor, který jsem měl s Václavem Havlem, který mi uvisl v hlavě, protože byl docela zásadní. Václav Havel mi říkal, musíte si uvědomit, že váš mandát jako politika je imperativní, ne reprezentativní. Víte, co tím on říkal? On tím myslel to, že ten mandát je imperativní. Já prostě sloužím určitému poslání a to je víc než to, že reprezentuji určité lidi. Já jsem mu tehdy říkal, ale to je teda vyhroceno strašně. Já si přece nemůžu myslet, že já mám v kapse nějaké poslání, které naplňuji a že přitom mi nezáleží na tom, koho reprezentuji. Já jsem prostě byl obyčejný politik, který byl zvolen lidmi v Moravskoslezském kraji poprvé a stal jsem se politikem díky hlasům těch lidí. A vždycky jsem cítil, že do té politiky šel taky díky tomu, že mi dali ty hlasy. Já jsem nešel do politiky s tím, že bych si myslel dopředu, že mám poslání, které v té politice budu plnit a vlastně to vemu, že ti lidi mi dali ty hlasy a už teďka jsem tam sám za sebe. Chápete? Ono ty věci nejsou tak černobílé a já si myslím, že Václav Havel v něčem měl pravdu. A taky si myslím, že vlastně to, co jakoby to člověk dělá, tak mám určité přesvědčení a říkám si, o tom musím lidi přesvědčit, protože tohle si myslím, že je podstatné. Ale trochu mě překvapilo to, že on to tak postavil, že vlastně já mám a priori sloužit tomu poslání a ta reprezentativnost mi nemá zajímat, protože ti lidi, když to řeknu tvrdě, nejsou důležití. Oni vlastně nemají, oni nejsou nositeli pravdy. Jako zatímco ten politik musí vidět, že on je nositel pravdy a on ji prosazuje a ty lidi vlastně tím, no já jsem, nezlobte se, ale já cítím jako demokratický politik daleko více to, že to není legrace, že já se zodpovídám těm lidem. Jako já nemohu dělat zahraniční politiku a zapomenout na to lidi v této zemi. Myslím si, že mohu dělat věci, o kterých je přesvědčím, že mám právo je dělat. A já když něco dělám, tak na to musím myslet, abych to obhájil. Nejsem si jist, jestli je v pořádku říci, že mi prostě na těch lidech záležet nemá. Je možné, že občas dělám věci, ve kterých se s nimi dostávám do střetu, mě se to samotnému tedy stalo, přiznávám. Mohu to tady říct si v době ukrajinské krize, mě už říkali, že nesmím nikam jezdit, protože se řadě lidí nelíbilo, co jsem dělal v případě Ukrajiny, tak já jsem to zažil. Ale s odstupem času, než opadlo to euforie, tak jsem znovu začal jezdit a pomaličku se mi začínalo tu debatu s lidmi vést. Tak získal jsem pocit, že jsem si to nějak prostě obhájil. Bylo to krušné, ale podařilo se. A nedovedu si představit, že bych dělal zahraniční politiku, ty lidi prostě odepsal a řekl si, že je prostě nadlouho pouštím. Ano, já mohu s nimi být ve sporu a nakonec to musím nějak obhájit, jinak musím odejít. Demokratická politika se nedá dělat z představy, že mám imperativní mandát. Já to říkám, protože s tímhle vlastně i přes ta léta, bohužel Václav Havel tu není, abychom o tom diskutovali, s ním vlastně úplně nesouhlasím. Ale přitom pozor, abyste to nezjednodušovali. Já v něčem také si myslím, že jsem v politice kvůli nějakému přesvědčení, do které nesu a kdybych ho nemohl prosadit, tak se prostě nebudu těm lidem přizpůsobit za každou cenu. Ale přesto si myslím, že k demokratické politice nepatří představa imperativního mandátu a poslání. Já se této krize prostě obávám. To tomu úplně nevěřím. Tak já taky něco s dovolením řeknu. Václav Havel, tak já samozřejmě nikdy nezapomenu na to, že jsem měl to obrovské štěstí a být vlastně stejně po jeho boku v tom úplně nejdůležitějším období, kdy konec konců on sám byl na vrcholu svých sil. Asi neopakovatelná věc, já si myslím, že někdo takový jako on se v takových těch standardních demokratických podmínkách vlastně ani prezidentem nebo prostě první politiky nemůže stát a musí to být prostě masožravec absolutně ze všech všude, že jo, prosazovat se. Tady zaznělo to slovo poučování. On nikoho moc nepoučoval. Ano, on fungoval jako jakýsi takový kazatel, že jo, už jste někde z archivu nedělky rozhovory s Lán, tak tam tak trochu nahrazoval toho faráře, protože do kostela u nás moc lidí v neděli nechodí. Ale jinak nepoučovali. Já si pamatuju dvě věci možná z těch klíčových dob, ještě vlastně v Chartě v 80. letech, takových mluvků, který mluvili dlouho a říkali razantní řeči, těch bylo spousta litizentů. A on většinou tak pozoroval, mlčel, čekal, až se všichni vykecali. A pak řekl, co dokázalo ty lidi spojit. Což bylo, myslím, velice důležitý. A to nám takováhle autorita nám tady dneska bych řekl, počátek chybí. A druhá věc, myslím si, že ani nějako nebyl žádný fundamentalista v lidských právech, tady padly ty zbraně, jo,
Egypt byla jedna z zmiňovaných zemí. Já si pamatuju dva příběhy úplně ze začátku 90. let. Příběh první, tehdy ještě československá vláda, tady pod vedením ministra zahraničí, jsme ještě měli Slavoměra Stračára, a pod velkým tlakem jako části, to byl ještě státní biznis, jo, se chystala vyvíz 1000 tanků do Iráku, když teda máme ten Irák na stole, Saddámovi Husajnovi v létě 1990, prosím pěkně. Jo. Čili to byla doba, kdy třeba v červnu Newsweek, nebo Time to byl, měl jako na obálce takovou tu prostě fotografii Saddáma, tam titulek The Most Dangerous Man. Protože pravda, on používal, že, chemický zbraně, dokonce ne proti nepříteli, proti vlastním lidem, že Kurdové by o to mohli vyprávět. Tak tam samozřejmě, já osobně na po debatě s Václavem Havlem, kdy jsme měli úplně totožný názor, jsme fakt hnali svýmským krokem pryč teda z toho hradu. Ne, tohle neuděláte, 1000 tanků to bylo jako... Z druhé strany, Američani nám tehdy jako říkali, se chtěli výstanku do Egypta, celkem jako samozřejmě to není žádná demokracie velká, ale je to stabilizující prvek, který neohrožuje nikoho. A tam tedy Američani říkali, nemozte to tam. My jsme s Havlem neměli na to takhle negativní názor, ale nakonec, bohužel, v tom na jediným jako se tak trochu, že tak ty Američani, co po těch Američanech chceme, tak to tam nevyvezli, jo, a za rok to tam vyvezli oni, ty Vietnam Abrams, jo. Ale naše chyba, jako, jo, nikoli jako výraz nějakého fundamentalismu, ale spíš neskušenosti v těch zahraničních záležitostech, jo. Čili myslím si, že se musí umět rozlišovat, že to Havel uměl. K těm lidským právům, ani tady, jo, já si to tak, jako my jsme, pro nás lidská práva byla skutečně ta základní lidská práva, o která jsme tady bojovali, která tady nebyla, kde se tady nedalo mluvit, shromažďovat, riskoval jste kriminál. Jo. Dneska se to posunulo úplně na ten mainstreamový diskurs. Jako, to jsou práva třetí, čtvrtý, pátý generace, tady já se Lubošem Zaorálkem opravdu teda zásadně liším. Když se jakoby nárokuje prostě rovnost úplně mezi všema, ta rovnost podle mého soudu má být na startovací čáře. Prostě máme všichni stejné startovací možnosti, to dávají ty základní práva, ale garantovat rovnost v cíli je prostě cesta znovu do pekel, to se pokoušeli komunisti, já nechci tím říct, že dneska jakoby ten západní diskurs je až takhle daleko, ale prostě nakročilo to tímhle způsobem a já to považuji za velmi nebezpečnou věc, protože nakonec kdo dostane, kdo bude platit, to jsou ta práva té první, případně druhé generace. Nemůžeme garantovat prostě tu zmutovaný lidský práva rovnosti někde v cíli. Jasně, že ne každý tam prostě doběhne stejně. Je naši nějaký mravní povinnosti pomáhat, to tady Karol Schwarzenberg měl pravdu, ale ne si to prostě státem vynucovat. A tady myslím, že zas až tak velký odlišnosti bychom s Václavem Havlem neměli, když on pak samozřejmě v tom pokročilém věku od toho jakoby hodně svobodu, myslím, přístupu se dal jakoby tak do tý zelený prostě politiky, kdy jsme se něčem i musím přiznat docela vyšší. A poslední věc o tom držení huby. Luboši, já si to pamatuju, to nikdy nezapomenu, to mám doma v archivu, to byl jeden z všetkých momentů, kdy se mi podařilo dostat jako na titulní stranu jako Herald Tribune, jako to ještě tehdy se to četlo, dneska už to myslím ani nefunguje v tom věku internetu, ale to byly tehdy jakoby Washington Post a New York Times pro Evropu dohromady, vycházelo to v Paříži. A to bylo tak, ten Irák, já neříkám, že se nestali chyby. Ale to základní rozhodování, které Američani dělali v nějakém kontextu po 11. září. V zásadě Francouzi byli první, kdo jim slíbili, že to bylo s tím. Měli nabarvený tanky na pouštní barvu, ale pak za nima přišel jediný, kdo byl proti, a to byl Gerhard Schröder, německý kancléř, který dělal ten rok volby, řekl, že ne. Pak to vyhandloval s Širakem, za to, že oni slíbili pokračování zemědělské politiky, Němci slíbili pokračování
politiky výhodný pro Francouze. Výměnou za to, že Francouzi prostě otočili 180 stupňů a z Američanova do toho nepůjdou. My jsme se tedy rozhodli projevit tu lojalitu, bylo to mimochodem v kontextu toho, že byli to Američani, kdo rozhodli se otevřít dveře do NATO. Francouzi by to nikdy neudělali. Němci, tam proto byl jenom Bundeswehr, který nechtěl investovat do ochrany hranic, ale kol nechtěl rozčilovat Rusy. Britové, fajn, ale bylo jim to jedno, protože jsou daleko. Čili bylo to americké rozhodnutí a prostě je to transakční záležitost mezi námi stavy. Nejenom hodnotová, je to taky něco za něco. A my jsme tehdy, a já jsem v tom měl prsty, samozřejmě, to si všichni pamatujete, dopis 8, já jsem byl dnes s tím, kdo to dával dohromady. A jakmile se tohle objevilo, tak Jacques Chirac, který to potřeboval nějakým způsobem vysvětlit, jako jo, ten svůj veletouč, tak tehdy na svou tiskovou konferenci a tam řekl, vy, východoevropani, tašte hubu, šarák, jo. A jako málo momentů bylo jako za těch posledních 25 let, když jsem slyšel takovýhle slova na naši adresu a nemyslím si, že jako tohle jako je hvězdný moment, bych řekl francouzský politik. Jo. Tady nikdo na českým hřišti nikomu tohle to jakoby nikdo vylučovaný nebyl. Tohle byla slova Jacquesa Chiraca na naši adresu. Šada. Já si myslím, že abych upozornil na to, to není tak, že ta občanská práva dnes všude na světě jsou na prvním místě a to jsou ta první pošlapávaná a za nima jdou nějaká třetí, čtvrtá. Jako dneska to funguje ve světě tak, že můžete mít země, které jsou demokraticky liberální, ve kterých můžete volit, ve které jako jste jakoby svobodní a přitom se oblasti sociální jste vystaveni naprosto drsnému strádání, nebo žijete ve středověkých podmínkách. To znamená, ono to ve světě dneska nefunguje tak, že ta občanská práva jsou všude první. Jako to dokonce dneska je možné občanská práva dodržovat, ale přitom to strádání těch lidí, ta nerovnost, ta prostě funguje úplně v jiných dimenzích. Proto se vlastně rozšiřuje ta oblast. Ne protože se chceme přiblížit socialismu, ale protože máte země, ve kterých vlastně ten boj se vede o základní nedůstojnost, která je udělem lidí, kteří nemají základní práva, která se týdějí nejenže nemohou pracovat, ale vlastně pracují ve strašných podmínkách. Ta nerovnost je v celé té zemi obrovská. Jako když například podíváte do Číny, způsob, v jakých podmínkách tam lidé pracovali, je tam určitý pohyb. Takže tam je obrovský problém, to, že lidé strádají. A první problém, který mají, je, že se vlastně, že ten jejich život je bez hodnoty a dokonce, řekněme, ta demokratická svobodná volba, říkám zrovna v Číně, je často to, co je vlastně až to poslední, co potřebují, aby vůbec uvájeli volí život. Proto to rozšíření práv, že v každé zemi vlastně ta situace je jiná. Díky. Tam přátelím dar. Pán Ukra. Do jisté míry, já vám zpravím, že to je hrozná výbora, jsou velké jiné, na vylepšení těch podmínek, na omezení výkosti, na dobré zákony, na potřebujete demokratické poměry. Tam, kde jsou občanská práva zaručená, tak je možnost situaci vylepšit. Je bez ohledu na diktaturu, kde nemůžete se osvatit, kde vykořisťovaní dějí, nemůže vstoupit do opravdových směrů, fingovaných okolů, kde nemůže stáškovat, kde nemůže noviny psát o zločiny. Tak bohužel tam se ty pozici trošku. Proto to ty první lidská práva zásadní, protože dávají možnost za ty ostatní bojovat. No, tak samozřejmě to si jako nenechá bojí to. Jako v Anglii, jako v 19. století byla taky samozřejmě v některých společenských vrstvách jako bída, chudoba, marxisti přicházeli s tím vypořizovacím slovníkem, s těma prostě hodnotovanýma právama garantující konečnost výsledku a jako, jestli si to už nepamatujete, dejte se svých rodičů a pravděpodobně, to by to vedlo, takže pozor. Tak děkuji. Dívejte, my máme dneska v České republice lidi, kteří žijí
běžných ubytovnách, mohu vám jmenovat město, ve kterých je 5 ubytoven, ve kterých jsou lidi, kteří pracují za pod minimální mzdy, žijí tam opravdu ve středověkých podmínkách. Jako, a tohle my trpíme v této zemi a nevadí nám, jako, že práva těchto lidí jsou zásadním způsobem pošlapávána. Takže jako, první věc, kterou bychom se měli snažit, v této zemi, která jinak má svobodné volby, třeba se zajímat o to, jestli tady náhodou nejsou lidi, kteří žijou opravdu v 16. století. A to jste s vámi souhlasím, ale dovoluji si kritickou otázku. Na Sotarách tady máme sociálně demokratickou stranu, když se o tyto lidi nestará. Já bych si dovolil tu otázku považovat za řečnickou, teda já bych taky rádi odpovědět. To téma lidských práv samozřejmě neobyčejně zajímavé vzbudilo tady, myslím, velmi živou debatu, nicméně máme před sebou omezený čas. To znamená, já bych si dovolil vlastně spojit ty ostatní okruhy, o kterých jsem mluvil na začátku, v jeden. Evropa, my a sousedé na východě či na jihu, ale než teda k němu přikročíme, tak bych rád teďka tu debatu otevřel směrem k vám, směrem k publiku, zeptal se, jestli je nějaký dotaz, podpíral bychom tak 3, pokud budou, ale prosil bych, aby to byly dotazy opravdu s otazníkem na konci, aby se k ním naši řečníci mohli vyjádřit odpovědět, aby to nebyly spíš komentáře, ale opravdu otázky a velmi stručné. Takže se zeptám, jestli v tuhle chvíli nějaký takový opravdu dotaz publiku je. K tomu, co zatím bylo řečeno. Pokud ne, nic se neděje, můžeme se k dotazům vrátit později a já teda toho využiju a rovnou přikročím k tomu dalšímu okruhu téma Evropa, my a naši sousedé. A tady bych začal scénáři Jana Claude Junckera a jeho Evropské komise, se kterými přišel a který nastínil možné budoucnosti Evropské unie v nějakém budoucím horizontu. Budeme dělat věci stejně tak, jak je děláme, omezíme se na jednotný trh, budeme mít Evropu více rychlostní, kde někteří dělají víc a někteří dělají méně, ale pořád budeme jedna Evropská unie, budeme to dělat méně, ale efektivněji, anebo toho budeme dělat společně daleko víc. Ptal bych se našich řečníků, která ta verze budoucnosti Evropské unie je jim nejbližší a jak vnímají místo České republiky takové Evropské unie. Už to tím dnu, pane profesoru. Náš úkol České republiky je, že jsme se na tom podíleli. A to se silným hlasem a plně se zapojí do vytvoření nové evropské politiky. Aby jsme se plně zapojili do velice nutných reform Evropské unie, kde Evropská unie potřebuje potom jako prase devání, to nebudíš pochopit. Ale to neznamená, že máme stát stranou a jen stát a naládat. Nyní se na tom podíle, něco v tom dělá. To je první úkol, kterou měli. Já mám taky obavy z tohoto vývoje, neboť že těch obrovských chyb taky, který komisel Evropská komise dělali, se vytvořila v těchných státech nálada velmi protievropská. Velmi tuto unii rozkládající, tam mám například Maďarsko, velice míjí Polsko, ale například teďka velice stabilní pohledovské stanci se najednou, Rakousko dneska má výš, maďarské politice, než německé, co bylo všechno v těch politikách. Když stává se do opravdu, to je najednou otázka. Podaří se reformu udělat tak, že to být povstane posílená Evropská unie, tomu se návrhy prezidenta Macrona, mínější německé návrhy, nebo tu Evropskou unii rozkýštíme, že samostatné evropské státy v budoucnosti by ztratili veškerou voli v Evropě, se podívá na celky Čínu, Indii, Japonsko, Indonésii, Spojené státy, Brazílii, dokonce Ruskou federaci a tak dále, tak je
jediný, že nemůžeme jako samostatné státy tu pořád, že mě je 19. století, a to bylo méně těch menších států. Tedy musíme se jasně objasnit, co chceme. Chceme žít prospěšné, bohaté, prosperující a zahraniční politiky aktivní Evropské unie, nebo chceme žít nějakým nezávazným vlastním, který pomalu na vlivu a vážnosti, ale i ekonomické důležitosti ve světě státu. Nebo jsme dělali hlubou politiku v poslední řadě. To je jenom to je už poslední na to bych pořádal. Já nevím, jestli vás povědomé, že ve seznamu nejvýznamnějších univerzit světa je celé evropské pevniny pouze ETH, technická vysoká škola v Curychu. Žádná, ani německá, ani francouzská, ani italská, ani česká, nevědomíte, to nechutí. Jsme investovali příliš mnoho kanadrátorů dobře a neinvestovali to vědu do výzkumu pro naši budoucí. To se bohužel stalo taky v našem rozpočtu, když se podíváme z porovnání s úspěšnými Česko, Finsko a tak dále, kolik oni investují do vědu do výzkumu a co my, tak vidíme, že tady se připravujeme na naši cestu dolů. No, jak to teda opravdu je s tou Evropou, jestli stoupáme nebo klesáme. Podívejte, na konci roku 2016 byla opravdu docela humorná nálada v Evropě. To určitě souviselo s Brexitem a také se zvolením Donalda Trumpa ve Spojených státech amerických. Ale ten rok 2017 je v tomto poměrně jiný. A ta humorná očekávání se v podstatě nenaplnila, protože to nevypadá, že by nějaká země usilovala o nějaký exit. A i Katalánsko říká, že chce být proevropské a že chce být součástí Evropy. A spíš to vypadá, že Brexit se stal příkladem takového chaotického, nepromyšleného odchodu, který ta země spíš, na který země spíš doplácí. Tak se podíváte na vývoj Libry nebo investice, a myslím si, že prostě pro Británii tohle je velice nešťastné rozhodnutí, na kterém ztrácejí všichni. O tom jsem měl teď právě s Borisem Johnsonem spor, protože já mu tvrdil, že to je lose-lose hra, on mi tvrdil, že to je win-win a já si nedokážu představit, jak na téhle historii můžou zvítězit Britové a my, jako to je pro mě plná fantazie. Recitoval, ale... Jenom prostě myslím si, že ten Brexit se stal spíš takovou výstrahou. Prostě ukázalo se, že takovéhle rozhodnutí spíš vás vrne do chaosu. A ani nálada v britské politice dnes opravdu není dobrá. Tam to napětí spíš roste a není to prostě dobrý případ. A dokonce myslím, že i Spojené státy americké nejsou dobrým příkladem dnes, protože se ukázalo, že ten protest, jakýsi rozštěpení té země a ten protest s tělesněným Trumpem je něco, co komplikuje postavení Spojených států na světové scéně. Když teda neřeknu zrovna, že ta role spíš Spojených států samozřejmě slábne. Díky tomu, že tu dnes není silná administrativa. Takže tohle spíš ukazuje, že pokud někdo učiní takováto rozhodnutí, tak na to spíš doplatí. A kdo si napsal, že rok 2017 pro Evropskou unii by mohlo být něco jako rok 1848 pro Rakousko-Uhersko. To byl rok velice bouřlivý, kdy to s Rakouskem-Uherskem vypadalo velice špatně, no ale pak, když se to přehnalo, tak se zjistilo, že to Rakousko mělo před sebou ještě pěkných pár desítek života, kdy se docela dilema konsolidovalo. Takže rok 2017 by připadalo, že by se mohl stát právě takovým rokem, kdy po všech těch volbách se nakonec Evropané sednou ke stolu a zjistí, že ty volby a ty testy, které složí, nakonec tu Evropu mohou posílit. A to si myslím, že se do určité míry děje. V České republice to neplatí, ale jinak si myslím, že ta míra euroskepse měřená eurobarometrem se spíš zmenšila a v celé řadě zemí se spíš začalo věřit tomu, že ten evropský projekt je něco, co se musí udržet pohromadě. A teď jde o to, jak ještě budou volby, že v Rakousku, u nás a volební rok bude pomalu za náma a skutečně se začne mluvit o tom, co v té Evropě udělat pro to, aby se stala přitaživou pro občany. A já si myslím, že to řešení nebude jenom v nějakých velkých reformách, ani budování nějakých velkých institucí,
ale spíš řešení těch konkrétních problémů. Pro nás, pro Českou republiku, jsou to otázky konvergence v Evropě. Konvergence řečeno česky zbližování, nějakého srovnávání diferencí. Ten hlavní problém, co tedy Evropa přece je, jsou ty rozdíly mezi jihem a severem, mezi zadluženými a věřiteli, mezi východem a západem, protože tady jsou stále docela zásadní rozdíly v životní úrovni. A já si myslím, každá další krize, která přijde, tak tyhle rozdíly obnaží. Ona je vlastně hrozbou, protože se vždycky projeví ty diference. A připravit se na ty krize znamená něco s těmi diferencemi, s těmi propastmi udělat. Ony jsou to skoro opravdu propasti. Jako my máme, jsme sice vstoupili do Evropské unie v roce 2004, ale když se podíváte, do jaké míry jsme se zblížili s tím centrem Evropy, tak je to opravdu velmi pozvolné. To znamená, ta konvergence nefunguje. Takže a řešení těchto konkrétních praktických problémů je pro mě daleko důležitější než budování těch nových institucí. Neříkám, k tomu, aby se eurozóna připravila na příchod nějaké budoucí finanční krize, která bohužel může zase přijít, tak je třeba, aby se vytvořily mechanismy, které budou něčemu podobnému lépe čelit než doposud, aby na to nedopláceli prostě milion daňových poplatníků. Ale já souhlasím s tím, co říkal Karel Schwarzenberg, že u tohohle hledání řešení bychom měli se snažit být. A já doufám, že na tom bude politická shoda, že je to něco, co nás musí nesmírně zajímat. Já bych si přál, aby i ta vláda, která přijde z těch voleb, tak by se shodla na tom, že tohle dění je pro Českou republiku ústřední, a že osud eurozóny, Evropské unie nás musí životně zajímat, to je jasné. A zároveň bych si přál, abychom byli schopni vést ty hovory, které se týkají těch pro nás životně důležitých věcí a předvedli jsme občanům, že Evropa je schopna ty věci řešit. Nejen v oblasti ekonomické, ale že třeba řešit i otázku migrace komplexně. Chápete, my dáváme peníze do zemědělského fondu nebo do podpory zemědělství v Evropě, ale je možná, že potřebujeme do budoucna třeba tady vytvořit nějaký fond, ze kterého bychom byli schopni otázky migrace čelit společně, protože tohle opravdu nezvládne každý zvlášť. A najít řešení, na kterém se opravdu shodneme. Tuhle práci hledání těchto kompromisů pro praktickou politiku, která předvede lidem, že Evropa funguje a že je schopna pomoci, že je schopna plnit roli, jak se to týká bezpečnosti, ekonomické stability, ochrany před tím, co vlastně vytváří nestabilitu politickou i nejistotu lidí. To je to, co bude ta odpověď, která Evropu udrží pohromadě. Úspěch Evropské unie je podmínka toho, aby ten projekt se udržel. Tak otázka byla na Junckera, Macrona. Já jsem starý už dost, abych si pamatoval takový vizí desítky, jako jo, a vím, kde všechny skončili, tak jsem trošku realistický v tom, co bude s tímhle, jo, jako mě to neuspokojilo, musím říct ani jeden na hezké vystoupení, kdybych teda měl pistoli na spánku a musel si vybrat, tak tentokrát bych si spíš vybral asi to, co říkal Juncker, než co říkal Macron. Mimochodem máme zítra debatu k německým volbám z Euro a musel nám odříct Daniel Bressler ze Zíbeče, tajtu, který je Bruselu, protože dostal povinnost zůstat v Bruselu, protože Němci na rozdíl od té oficiální deklarace jsou velmi kritický k tomu, co Macron říkal. Jo? Tak to jenom, abyste věděli, jak to chodí, a oni něco říkají veřejně, něco jiného si jako sázejí pak v tom zákulisí. Ale teď jakoby v té podstatě já si myslím, že ta otázka těch čtyř svobod, jo, je to fantastická věc, která je pro nás Čechy obrovskou hodnotou. Jo. A pro nás je v životním zájmu, já tady úplně nesouhlasím sedět u každého stolu, jo, ale nebo bych si od toho nesliboval jakoby to, co se jako deklaruje, ale je pro nás životním zájmu, aby jsme se jako součástí čtyř svobod udrželi. Jo, to jako ekonomicky se dá na těch tvrdých datech jasně prokázat, že kdyby tohle jako se zhroutilo, nebo by jsme z toho jako by odešli nějak uražený, tak jako to fakt počátek pocítíme. Jo. Ty Britové mají v tomhle velkou manévrovací schopnost a myslím si, že tady může docela dobře platit ten win-lose scénář, jakože oni vyhrajou a my spíš ztratíme tím jeho odchodem. No. Ale my tenhle luxus v žádném případě nemáme tady v centru Evropy. No. Čili pro nás je klíčový zájem ano, reformovat, ale ne tak,
že to povede jenom ke zvyšování napětí a zbankrotování toho projektu, který my z něj v poslední dvě dekády neuvěřitelným způsobem těžíme z těch čtyř svobod. A tady já se obávám, že takový ty kroky k té federalizaci, který mnohý elity chtějí dělat, že prostě je zásadní problém, že na to lidi prostě, nebo lidi v Evropě, a to, ne, to nemluví jenom o nás, to všude kam dohlídnu na to, prostě nejsou připraveni. Že dokonce s tím mají vážný problém, že jo? Takže je to věc, kterou táhnou část evropských elit, ty federalistické aspirace, nebo ty hluboce integrační aspirace, který ale nezdílejí lidi, rozebírají se prostě růžky, roste napětí, pak logicky. Prostě budou přicházet noví elity, kteří budou smýšlet jinak, protože se budou snažit reprezentovat tu část těch lidí, která je poměrně výrazná, která něco takového nechce, nebo se toho bojí. A jako upřímně řečeno, jako teď třeba, já nevím, před minulý týden jsme viděli, nebo teď v pondělí 200-300 tisíc lidí demonstruje v Barceloně. V zásadě kvůli tomu, aby nemuseli platit do Madridu. Jo, já tady neviděl za celých 25 lidí jediný shromáždění 200-300 tisíc lidí, kteří mi prostě říkali, ano, my chceme platit na Itálii, na Madrid, na Řecko a podobně. Čili jako já vím, možná je to trochu přízemní uvažování, ale jako opravdu se bojím nad tím, že prostě se rozkolísáme natolik, že se to prostě začne rozpadat. Typický příběh je Lisabonská smlouva. Ambice na to, aby Evropa byla globální hráč, to bylo vysvětlení číslo 1, 2, 3, proč se to má udělat. Co je výsledek, že jsme vyštvali Velkou Británii, což je jediná země, která má nějaké vojenské schopnosti toho globálního hráče hrát. Jo. Čili my se dneska s Brexitem budeme menší ekonomikou, s výjimkou pár francouzských, nebude mít žádný nukleární zbraně, což otvírá obrovskou otázku, že Rusové a Američani si to nezdají, kdo to má mít, jestli s tím má chodit Jean-Claude Juncker nebo Angela Merkelová. Já si to neumím představit německou tuhletu debatu při dnešním německém rozpoložení. Čili já vám řekl, ví, je někdy prostě víc, to je jakoby jedna věc. Jo. A to jakoby sezení u stolu, tak jako jsem si taky jako hodně zapamatoval, jako co to sezení u stolu reálně znamená, jo? Kdo se s tím baví a kdo pak si přijde poslechnout ty výsledky. Jo? A tohle je debata, která se teď bude víc kolo eurozóny a tady prostě ty naše názory asi se lišejí. Prostě já jako nevidím, já chápu, že Litevci nebo Estonci potřebují euro jako geopolitickou kotvu, tam máte prostě Rusko pár centimetrů za rohem, tak to potřebuje jako výtah. Slovenci mají obrovskou historii velkých inflací, že jo, v Jugoslávii, tak to zase taky mají jako kotvu. Koruna je jiný příběh, jo, to je něco jako dánská koruna nebo jako švédská koruna a nevidím důvod se toho zbavovat dřív, než je nutný, jo, a nic nás k tomu netáhne, ekonomicky s výjimkou přání několika exportérů, ale konec konců i 3/4 té hospodářské komory dneska říkalo, že to vlastně nechce. Takže změnily se podmínky a já bych si prostě počkal v tomhletom. Není důvod prostě zase konat rychleji, než známe ty dopady. A v jednom s Lubošem jako a tím končím tohle antré, tady opravdu zase souhlasím. Jo? A to je to slovo konvergence. To je samozřejmě klíčové slovo, když nemáte jakoby ty emoce, které spojí tu lidskou komunitu v té federální entitě. Ten Američan nemá problémy prostě s Minnesota přispěchat na pomoc, když Florida se topí pod hurikánem. No. Ale tady to bych řekl, je daleko složitější, jak vidíme i na tom španělském případu. A co jakoby degradovalo tu španělskou dezintegrační debatu. Byla nedostatečná konvergence Španělska, protože její ekonomika byla ve svěrací kazajce eurozóny, nemohla devaluovat, jo, kdyby měla peso, tak devaluje. A nevznikne tohleto prostě napětí, tam je to prokazatelné, kdy to začalo prostě gradovat 2008-2009.
A je to mimochodem, my to vidíme i tady v Praze, jo? O tom se vůbec nemluví, tady všichni je prostě děsivě si představují hordy muslimů, ale jestli je Praha dneska zavalená cizincema, tak jsou doma lidi Španělé, protože tam bylo 50% nezaměstnanost. A jejich tady, já to potkávám v metru dnes a denně, prostě, jo? Akorát to tady neexistuje, tam je žádná statistika. Takže jako, prostě v tomhle je klíčový problém a dokud já nebudu mít pocit, že ta konvergence pokročila a ne naopak, jak si jsme se od ní vzdálili, což je případ, jako bych řekl, Řecko a celý ty jižní zóny par excellence, tak jako bych byl velmi opatrný. Nic jako by nás nenutí a to, že budeme někde sedět u stolu, já si to pamatuju, jako, jo, jaký máme tam vliv. Jako jsme v 10 byli nová země a vím, jak to chodí. Děkuji. Já myslím, že je pozorovné, že si demonstrujete mění nejen nesouhlasu, ale dokonce občas i mění souhlasu. Já bych teď znovu se zeptal, jestli je, protože náš čas se pomalu nachyluje, jestli je nějaký dotaz nebo dotazy z publika. Vidím jednu ruku, druhou ruku, je nějaká třetí ruka ještě. Třetí ruka tam. Tak já vás poprosím to v pořadí, jak jsem ukazoval, jestli byste ten svůj dotaz, pokud možná prosím, stručně mohli položit, co sbíráme a potom dnes předáme slovo našim řečníkům. Díky. Katarína Šrámková, profesorka FORS, České forum pro rozvojovou spolupráci. Já bych se chtěla využít dnešní příležitost a položit všem hostům dotaz na to, aké miesto prisudzujú zahraničnej rozvojové spolupráci a humanitárnej pomoci zahraničnej politike, ktorá samozrejme pokrýva mnohé oblasti a mnohé zájmy vlastne rôznych politik z tej vnejšej dimenzii. A zároveň by som poprosila aj o to, čo z ich pohľadu, z ich skúseností tvorí tie základné kritériá alebo povedzme predpoklady pre to, aby tá zahraničná rozvojová spolupráca Českej republike skutočne prispievala k odstraňovaniu chudoby v tých partnerských krajinách. Děkuji. Rozvojová spolupráce. Druhý dotaz, prosím. Dobrý den, Martin Blaha. Jednoduchá otázka události v Katalánsku. Jak se k tomu má postavit Evropa, česká diplomacie a jak se k tomu staví tady osobně? Díky. Přímočarý dotaz. A uprostřed. Dotaz díky takový přímočarý. Jenomže se na začátku bylo řečeno, že existují tendence pro tvoření bariér. A musíme se s tím bojovat. Ale jako z pozice studentky bych řekla, že třeba úkolem pro diplomaci je jako tvořit mír, nebojovat za ten mír, ale tvořit a nebojovat proti těm bariérům, ale prostě tvořit tu spolupráci. A ještě jsem řekla, že třeba si myslím, že ta unifikace prostě se přihání s tou unifikací. Že, no, prostě podle mého názoru, že pokud lidi nemají třeba nějaké lidská práva, tak to nemají, že necháme to a komu je o tom prostě doma s tím problém, tak s tím mají problém Číňani, ne? Někdo ho řekne, ne? Nějaká jiná Dobře. Tak. Díky. Já jsem ráda počítal ty dotazy dva jenom. A rozvojová spolupráce. A samozřejmě k tomhle třetímu tématu nechám na vás, jestli se budete tím vyjádřit. Já bych začal tentokrát z druhé strany s tou panem Ostrou. Rozvojová pomoc určitě ano a vlastně já jsem na jednu stranu překvapen, jak proto tato vláda dělá hrozně málo, já bych očekával od sociálně demokratického ministra, že bych dělal věc teda. A jako i z logiky věci máme tu tezi, kde se všichni shodujeme, že pokud ta nekontrolovatelná migrace je pro Evropu hrozbou, a já si myslím, že ano, těchto rozměrech. A že bylo chybou ty stavidla takhle otevřít, jak to udělala Merkelová vlastně pod vlivem nějakých tíh okamžiků, a jak se to je věduje jenom méně, tam nebylo žádný větší strategický rozhodnutí. Že platí teda, že se tomu máme snažit předcházet tím, že jak si investujeme do nějakého zlepšení podmínek životních těch zemí zdrojových, tak jediná vlastně možnost
nešla poslat ještě armádu, to je pak jako ta poslední možnost, tak je samozřejmě v tomhle tam jako dělat víc. Já vím, že to je těžko, když máme deficit 50 miliard, když musíme zvyšovat platy státní úředníků, ale aspoň tady, když se mělo začít vysvětlovat, že tam ta pluskule, že máme jakoby pomáhat tam, tak by měla být podepřena jako i nějakou vůlí kona. Tak vysvětlovat to české veřejnosti, protože tohle samozřejmě není věc, na kterých se vyhrávají volby. Katalánsko, no, tak jako jestli Real Madrid nebo Barcelona, no. Já jako takové, já mám toho Messiho, jako to je jako jeský, jo. Vlastně tady jsem jako i skoro levičák, ale jinak jako jsem, já jsem pravičák, konzervativní. Takže v tomhle ohledu si moc nepřeju tu parcelaci Španělska, které když teda vidím starostku Barcelony, to je osoba, to je dáma taková z toho ranku, jako paní Mogherini a tak, to jsou ty marxistky jako v tom novým kapátě. Tak teda duch ochraňuji Katalánci, jestli se tam budou vládnout, jo. To jako nic z toho mít nebudou, že nebudou posílat peníze do Madridu, protože tam všechno prožerou. Ale, čili v tomhle smyslu, jako bych byl spíš s králem nebo s reálem Madridem, i když teda, kdyby to přistoupil k tomu cynicky, pokud je o teda náš vliv u stolu, no tak když bude to Španělsko menší, tak možná specificky se náš jako hlas tam může jakoby zvýšit, ale já nejsem cynik. Jinak ovšem, dužno teda přidat komentář, že jakoby tomu problému, který si myslím, že má problém jako jádrovský konvergence, to už jsem tady říkal, jakoby nedostatečný, jo. Tak jako ten poslední olej do ohně přilil a prostě ta nešikovná akce tý španělský policie, tohle se mělo dělat jinak, mělo se to prostě obsadit dřív. A ne prostě si naběhnout na léčku mediální, jako ze širou parádou, protože dneska bohužel v té politice rozhodují v těch preferencích hlavně emoce. Se zvědá, jak dopadnou volby tady, tady skoro žádný emoce, teď v té kampaně nejsou již, myslím, že nebo nic. Tak prostě pak samozřejmě se ta situace vlivem těch emocí, Gerard Piqué a další, že ho teď pozvedávají ten hlas a pričejí toho, tak to samozřejmě posunulo dál směrem k té katalánské emancipaci. To o tom nebudí šokovit, jo. Ale já se z toho nějakou stranu neradují z důvodu, který se bude. Já musím, protože se šel na svědci tak hloupné do mě, teďka na poslední to dvěma přátelství. První poznámka byla, že musíme zvyšovat platy těm úředníkům místo těm dávat na rozvojovou pomoc, tak jenom, abych to trochu skorigoval, ty platy se nejvíc zvyšovaly jako státním zaměstnancům a nejvíc právě se to týkalo učitelů, řekněme, a potom toho, že tady byl velký problém bezpečnosti, takže se skutečně posilovaly i bezpečnostní služby a policie, a takže ti úředníci byli na konci, aby bylo vidět, kam ty peníze šly, to na okraji. A rozvojová pomoc, no samozřejmě, to je potom věc toho, co se odehrává na vládě, a tam skutečně to je docela těžká debata a o těch penězích, a vy jste samozřejmě vázáni tím, co dostanete a co jste schopni jako vybudovat jako konsenzus. Takže to, ten přírůstek, který jsme vybojovali vlastně, nakonec je není velký a de facto se vyměře spolíkám inflací, takže je pravda, že se nám nedaří zvyšovat ten podíl rozvojové pomoci. Je to chyba? Chodím rád na vysoké školy, protože jsem zjistil, že na vysokých školách v České republice studenti velice podporují rozvojovou pomoc. Takže já jsem rád, že aspoň studenti, tak to jsou ti rozvojové zemi, který vlastně tohle vidí jako důležitou věc a člověk to potom může používat, když ten váš hlas je slyšen. Protože já se taky domnívám, že to pro pozici obraz České republiky je strašně moc. Přesto si myslím, že se snažíme v oblasti humanitární pomoci, to, co děláme v Sýrii, naše angažmá v Iráku, tak si pořád myslím, že zemí střední a východní Evropy, jako Česká republika, je skutečně první. Jako to, co naše angažmá v Iráku je nesrovnatelné s jakoukoliv jinou zemí v tomto regionu. Stejně tak v Sýrii. Takže a mohu bych jmenovat, že nemyslím si, že bychom byli outsideri. Samozřejmě v porovnání s těmi silnými zeměmi západu a podobně tam teda kulháme. Ale tady v tomto regionu jenom upozorním na to, že jsme skutečně byli na tom, stále jsme ještě v tom jako první. Takže to je z té rozvojové pomoci. Co se týče Katalánska, tak když mám oficiální postoj, tak oficiální postoj je takový, že
jsem přesvědčen, že řešení problému Katalánsko je vnitřní záležitostí Španělska a že věřím, že Španělsko má demokratické síly a především i vůli to odpovídajícím způsobem. A když tady bylo, že mám říct svůj osobní názor, tak můj osobní názor je ten, že když chcete s někým žít, tak mu musíte dát možnost i odejít. Což se v případě politiky stalo, tuším v případě Quebecu i v případě Skotska, kdy ty země vlastně se dohodly na tom, že ty útvary si mohou dovolit udělat referendum. Byly to často nervy, jako dokonce to bylo v případě toho Skotska, to bylo myslím, to už nebyl těsné, nebo v případě, no bylo to těsné, myslím, v obou případech, ale v tom jednom to bylo skoro 1%. Takže kapitál, to je ta velkorysost, že jim dali možnost těm Quebečanům, těm Skotům, aby si to odhlasovali, no a oni zůstali. Že? A to je to, že vlastně jako v osobním životě, když chcete, aby u vás někdo zůstal, tak je lepší mu dát tu šanci, než se tvářit, že u vás musí zůstat každou silou, nebo dokonce silou. Jako jo. Když začnete přesvědčovat silou, tak to asi, jak tušíte, je nejhorší cesta, jak ho tedy spíš zabudit. Takže když se mě ptáte na osobní názor, tak si myslím, že tohle byla opravdu chyba, protože tohle je cesta, která to násilí prostě nepomáhá dialogu. A já pouze věřím tomu, že ve Španělsku Rajoy a ta současná reprezentace se k tomu dialogu odhodlá. Aspoň teda deklarovali, že jsou na něj připraveni a že ho povedou a že se podaří. Možná, že nakonec budou opravdu přinuceni to referendum tam udělat. A pak to mohla být rychlejší cesta, kdyby se to udělalo ne. Právě proto, aby to Katalánsko zůstalo, protože já si myslím, že v Katalánsku je celá řada extramaduranů a je tam celá řada jako dalších etny, které určitě mají zájem na tom, aby Katalánsko zůstalo součástí Španělska a myslím, že to referendum vůbec by možná nemuselo být jednoznačné. Ale to, co se stalo, to podle mě nepomáhá věci jednotného Španělska. Takže to je můj osobní názor a oficiálně si myslím, že to je opravdu věc Španělska. Španělsko není nedemokratická země a je to politování hodně, že se to stalo, ale jako my musíme dávat důvěru svým přátelům, spojencům, partnerům v Evropě, tak já dávám Španělům důvěru, že to zvládnu. A nakonec určitě přece Barcelona nebude chtít opustit Ligu, že jo, Španělsko, musíme už představit, jako, to si myslím, že až si Katalánci uvědomí, tak jako to s tou počet těch, kteří budou proti. Otázka rozvojové pomoci. Tady jsou dvě roviny. Naše národní, tedy to vlastně splníme, my děláme nejvíc v našem regionu. To je sice pravda, ale to je jako kdyby jsme si průměli, že jsme mezi třetími jednotí škárové. Já bych rád, abychom se na rozvojovou pomoc dívali s dvěma příspěšima. Bylo by to asi prospěšnější. Bychom se srovnali západoevropským státem švédským. To je jedna věc. My máme částečně velmi dobré projekty a dosti úspěšné projekty. To by měli se zahraničí, protože vždycky podívají, kde tam začíná. Druhá věc je, že vyřešíme problémy pouze, když se podaří, že se musíme mluvit investory, ale také otevřet naše hranice, když část půmyslu se přesune do těchto zemí. Tady budou všichni tvář, že ochudujeme naši zemi. Ale máme dvě možnosti. Buď vybudeme půmysl v těch zemích, kde je nezaměstnanost, a počínají západ i Balkán až do Afriky 65% nezávodnice. Půjď tam vybudujeme možnost a potopní místa, což bude samozřejmě taky konkurence budoucnosti, ale nebo to neuděláme. A pak my krátce nezastavím, protože nemůžeme to lidí očekávat celou dobu, nemůžou založit rodinu, protože mají na to peníze. Tady by byla opravdu strategické rozhodnutí, ano, vybudujeme průmysl těchto věcí. To jsou dvě odlišné věci, ale bez jednoho druhé to nebude. To se týče Katalánska. Ano, zachovali se tam dvě strany, ale abych řekl, bráně trošku
španělskou vládu, až někdo to tady řečí. Nesmíme zapomenout, že ústavní soud španělský možná si toto referendum zanevýstat. Komince v demokracii a právním státě musí rozhodnutí nejvyššího soudu se respektovat. Jak nepříjemné je, ale pohlásit, že nás rozhodnutí soudu nezajímá, že budeme proti tomu konat. To bylo bychom zásadní chybat provinění katalánců, kteří chtějí, aby se naprosto chápu, že reagovat policií tímto způsobem bylo velice nerozumné, tedy souhlasím s kolegy, ale já říkám, musíme mít se to španělské stanovisko, musíme se bránit ústavní kontakt. To bych přece jenom rád podporoval. Co by se stalo, kdyby to nezabránili a nechali hlasovat? Bych mi taky rád vyhrál. To všemu budu říkat, že to bude referendum nemá největší význam, že se nebudou mohli starat, protože budou hodně ústavní, a to jsou čiré technologické programy. Ale musíme chápat katalánský program po vstupu o to, aby se vystal. Děkuji. Děkuji. A tomu, kam bychom se měli s tím bychom se měli poměřovat během prostředků na rozvojovou spolupráci nebo rozvojové pomoci, tak se dá dodat to, že jako nový členský stát je náš závazek výrazně nižší než po větších zemí v Evropské unii, ale v tom závazku dlouhodobě nejsme schopni dostat. Nicméně náš poměrně krátce vyměřený čas se naplnil, tak jsme to trošičku už přetáhli, tam to pan ministr odpustí. Já bych řekl, byť jsme se nedotkli řady velmi důležitých témat spousty, tak bych rád poděkoval nejdřív Právnické fakultě Univerzity Karlovy, že nám poskytla prostory, kterou abychom tu diskuzi zde mohli pořádat, respektive aby mohli pořádat politologický klub. Rád bych poděkoval účastníkům naší diskuze, našim řečníkům a nakonec bych rád poděkoval vám, že jste přišli. A doufám, že přijdete i na další akce pořádané v tomto akademickém roce politologickým klubem. Díky a shledanou.